Dčka bych osvobodil. It was at this moment Jackson knew he fucked up. Jo, pán Parker. CI pozdravuje. Pane, co se stalo s Parkerem? Poslal jsem s ním 2 agenty, ať ho dovezou do krytu. Tak, snad je v pořádku. Jo, pán Parker. Co se týče vás, tak jestli ty Já ji pozdravuje. Vrchní. A. Granát! Dekontaminace.